co když je to jinak? Třeba jen u nás tu divokou přírodu nikoho nenapadlo hledat. To by přece pak v té modré planetě, zmrzlé planetě nebo zázračné planetě zbylo místo i pro planetu Česko, ne? Hvězdnou chvilku zažilo svitavské kino Vesmír, když zde proběhla předpremiéra dokumentárního filmu Planeta Česko. Film, který do oficiální distribuce vstoupí naplno až 22. března, natočil a režíroval Marián Polák. Spolu s Markem Sklářem a Janem Hoškem se také podílel na scénáři. Ještě před projekcí se divákům otevřela výstava ilustrací zvířat Jana Hoška a fotografií Mariana Poláka. Tenhle ňáček, tenhle ten identický se objeví i v tom filmu, který uvidíte v zápětí, akorát nikdy tam nebude s tou žábou, protože to jsem si na minutu řekl, že teda si ho cvaknu a on v tu chvíli přinesl tu žábu. Takže vlastně takhle to potom vznikne a pak to není v tom filmu, ale je to na té fotce, takže pak se člověk kluče do hlavy, že ano, měl jsem natáčet a bylo by to lepší, protože je to zajímavé, že tohle zvíře se většinou živí rybama a pro tu žábu si dojde v podstatě jenom výjimečně. Já jsem si položil v podstatě tu základní otázku, jak to, že ve všech těch zmrzlých planetách a zázračných planetách a všech těch seriích není prostě nic České republiky. Nic, nikdy, jo, prostě. Takže jako je to proto, že už prostě tady teda nic není, nebo prostě je to tak strašně jako nezajímavý vlastně, že by to jako prostě nikoho ve světě nezajímalo. A v podstatě tím filmem jakoby se snažím odpovědět na tyhle ty jako základní otázky. Máme tady teda ještě divočinu nebo nemáme? Je tady teda něco zajímavého ohrožení? Prostě vzácného, prostě něco, co by stálo jako za to, aby lidi věděli, že tady je. A takhle jakoby rozjíždím takový určitý pátrání vlastně v té naší civilizované krajině, v podstatě po té divočině. No. Pro Mariána Poláka je Planeta Česko aktuálním vyvrcholením jeho dosavadní práce. Jako kameraman a autor se totiž zachycování přírody věnuje dlouhodobě a s velkým zaujetím. Pro svitavské publikum je osobnost tohoto tvůrce zajímavá i tím, že pochází z nedalekého Opatova v Čechách. Část filmu se dokonce natáčela právě tam a ve Svitavách má Marián mnoho přátel. Ta myšlenka na to natočit vlastně film o české přírodě do kin, tak ta už je hodně stará a mě napadla už vlastně v době studií na FOMu před 20 lety, což možná tam bude trošičku i vidět v tom filmu, že vlastně ta určitá inspirace tam vlastně jakoby zůstala. A v té době to byla naprostá samozřejmě utopie, jako něco podobného dostat. I třeba kvůli vlastně technice, tehdy se točilo všecko na film a prostě bylo by to drahý a vůbec jako tady nebyla ani jako šance to nějakým způsobem vlastně zainvestovat. No a během let jsme prostě dělali celou řadu menších jakoby filmů třeba pro televizi, který vlastně, jsou tam i některé motivy, které vlastně jsou i v tomhle, v té planetě, tak jsme vlastně předtím třeba natočili už v nějakým filmu, ale v nějaký třeba skromnější podobě a podobně. No a prostě teď se naskytla v podstatě příležitost díky takzvaným norským fondům, který prostě odborná organizace Beleko, což je vlastně nejvýznamnější v podstatě partner tohohle filmu, který to dal vlastně celý dokupy, tak měli takový větší projekt vlastně na popularizaci přírody a součástí toho projektu byl projekt vlastně jakoby na film. To znamená, ta planeta vlastně vznikla z toho. To bylo to vlastně i hlavní financování a jako to, pak už bylo jenom na nás, aby jsme jako vymysleli jakoby ten tvar, který to bude, protože ono během těch 20 let jsme si říkali dobrý, na plátno by to bylo hezký, pak jsme říkali, no dobrý, tak teď pro tu televizi samozřejmě tam jsou lepší ty seriály, jak jsme zase uvažovali nad seriálem, ale pak vlastně přišel tyhle norský peníze, které byly ale limitovaný časově, věděli jsme, že seriál z toho určitě nebude, takže jsme oprášili tu myšlenku vlastně zpátky na ten vlastně jako celovečerní film, který ale docela začal zajímavě, protože jsme si řekli, no tak to je průšvih, ono to vypadalo původně, že na to bude jenom rok, to nejsme schopni prostě dát dokupy, pojďme si pomoct, že to uděláme vlastně hraný. Takže vznikl dokonce i hraný scénář, trošku tak taková komedie to byla, ale samozřejmě s tím přírodopisným jakoby backgroundem. A to jsme pak ale opustili, protože se zjistilo, že zase těch peněz zase nebude tolik, takže jsme se vrátili zpátky k tomu dokumentu a vlastně ten výsledek v podstatě teďka budou moc diváci vidět. My se s Mariánem známe už tak asi 15 let a 15 let vlastně spolupracujeme a čím déle ho znám, tak tím víc ho vážím pro jednak to, co jste správně nazval posedlostí a zároveň pro ten jeho velice hluboký vhled do té přírody, pro to jeho porozumění, které mezi obecně popularizátory přírodních věd u nás je docela unikátní.
Pro scénáristy filmu Planeta Česko, Marka Skláře a Jana Hoška je spolupráce s Mariánem Polákem letitou záležitostí. Jan Hošek byl například režisérem unikátního seriálu krátkých filmů pro Ústav biologie obratlovců. Zároveň je autorem scénáře a režisérem nového hodinového dokumentu Svět podle termitů. Na těchto projektech se Marián Polák podílel jako kameraman. Žijí ve složitých společenstvech s dělbou práce a s vlastní armádou. Provozují zemědělství. Přispívají ke globálnímu oteplování. A najdeme mezi nimi i sebevražedné atentátníky. Ne, nejsou to lidé. Jen obyčejný hmyz. Samozřejmě si můžeme položit otázku, jak by vypadal svět bez termitů. Odpověď se nikdy nedozvíme, ale čím si můžeme být jistí je, že náš svět by bez termitů vypadal úplně jinak, než ten, jak ho známe. Já jsem původním vzděláním taky přírodovědec a mám mezi přírodovědci dodnes spoustu známých, což je samozřejmě pro tuhle tu práci jistá výhoda, ale tím, že pořád ve mně je ještě kousek toho přírodovědce, tak strašně obdivuju tyhle ty bývalé kolegy, kteří se všichni vyznačují tím, že jsou to naprostí nadšenci, svým způsobem blázni, kteří obětují tomu, cíli tomu objevování a vysvětlování přírody vlastně úplně všechno. Takže pro nás to byla, nebo speciálně osobně pro mě to byla skvělá příležitost, jak s těmihle lidmi spolupracovat a jak je přiblížit divákům. Primárně to samozřejmě zvědavost, co nás žene. Chceme filmu přijít na kloub, to si myslím, že to má každý vědec takhle nastavený. Vědecká práce se nedá dělat bez toho, aby člověk tím byl nějakým způsobem posedlý, aby ho to prostě bavilo. Mě samotného překvapilo a to v tom filmu je třeba to úžasný zimoviště vlastně úžovek podplamatých pražský zoo, který prostě každý jaro se zbalí a prostě třeba 1000 hadů vlastně jako migruje z té zahrady jakoby vlastně k ty Vltavě. Což jako já jsem o tom slyšel, samozřejmě ty zvířata znám jako z jiných míst, ale že to je takhle a že to takhle vypadá, to prostě když to člověk vidí na vlastní oči, tak najednou fakt je jako překvapený, jo, že tam v rohu zahrady se odehrává něco, kdy zatím se lidi koukají někde na hrochy a na slony, tak tam prostě jako normálně divočina, že jo, jako se všim všudy. Pojďte s námi prozkoumat nepoznaný vesmír české přírody. Planeta Česko. V kinech od 22. března.